Takže zdravím naše posluchače a diváky. Dneska máme další díl podcastu, kde sedím s kolegou Martinem Saipem. A v tomto díle podcastu si budeme povídat o tom, co vlastně Martin obsahuje za strategie. A vlastně to bude hlavní téma tohoto podcastu. Takže Martin obchoduje samozřejmě na vlastní účet nějaké strategie. Já vím, že vlastně, jenom mě opravdu, si to říkám správně, ty peníze, co jsi vyhrál v tom Kvantopianu, tak se rozhodl nadále jakože zhodnocovat na účtu Interactive Brokers. A já vím, že teďka tvůj účet dosahuje řádově stovky tisíc dolarů. A je to v podstatě věc, která mi přijde taky zase poměrně raritní, protože samozřejmě, když má někdo zhodnocovat tady $5,000, tak většinou to dopadne úplně jinak, než si ten člověk myslí, že to dopadne, že dokáže skutečně ty peníze nějakým způsobem zhodnotit. Tak mě tohle taky přijde jako velice zajímavá skutečnost. Tak kdybys mohl prozradit, co vlastně děláš, neděláš, jak to děláš a tak dále. Vím, že obchoduješ opční arbitráže, mohl bys to třeba trošku rozvíst pro posluchače, o čem to je nebo není? Určitě. Já jenom teda navážu na to, co jsem říkal v tom prvním díle, že právě po výhře té prize money to byl takový jako poslední impuls k té změně toho brokera. Takže jsem si udělal podobnou analýzu, jako asi ty, vyšel mi z toho nejlépe právě Interactive Brokers. Ještě dodám, že k těm počátečním 5,000 jsem ekvivalent pár dalších tisícovek v českých korunách dosypal. A co se týče, ale to až teda jako později v průběhu času. Co se týče tady těch arbitrážních strategií, ono to může být i arbitráž kapitálové struktury, anebo třeba i jako taková úplně klasická staromódní arbitráž. Já možná začnu tou, i když ta se dneska jako velice raditně vyskytuje a když už tak člověk musí vzít v potaz i transaction costs, tedy náklady spojené s tím obchodem, což jsou jak různé poplatky, tak mnohdy i spread, nebo alespoň jeho část, k tomu se dostaneme později, jak se dá i na tom spreadu vydělat, ale arbitráž vlastně vznikla někdy podle historiků kolem roku 1760 před Kristem, kdy v tehdejší, no dnešním převážně Blízkém východě, ale i blíže tady k střední Evropě vlastně probíhal obchodní ruch, hedvábnou stezku a další obchodní trasy a obchodníci, když zjistili, že nějaké zboží na určitém trhu se obchoduje levněji než na jiném, tak to zboží nakoupili na tom levnějším trhu, tehdy ho ještě museli převést a na tom trhu, kde se prodávalo za více peněz, jej prodali. Potom později, to bylo někdy už kolem roku 500 před Kristem, existovala i arbitráž na základě třeba rozdílných poměrů hodnoty zlata a stříbra. Takže země, kde byl tento poměr třeba vládcem stanoven na netržní hodnotu, tak se zavdával exportu stříbra z té země, že? A naopak importu toho zlata, které tam teda bylo ceněnější. No a vyvinulo se to až do dnešní situace, kdy tu arbitráž už tak často neprovádí lidé, zejména třeba na akciovém trhu, který je extrémně rychlý a likvidní, podobně trh s cizími měnami, takzvaný Forex, Foreign Exchange, kde tady tato základní arbitráž je už prováděna právě automatizovaně těmi vysokofrekvenčními obchodníky a market makery, tvůrci trhu. To jsou ti, kdo kotují, ale nejenom oni. No. Bid i ask, tedy cenu pro nabídku i poptávku. Ten rozdíl mezi nimi, tomu se právě říká spread, jak už jsem tady zmiňoval. A můžete si to představit jako třeba u směnárníka, když si jdete koupit
tam to teda většinou nejsou devizy, ale spíš valuty, ale na tom nezáleží. Prostě půjdete do směnárny a ten směnárník vám tam udá 2 ceny. První je pro nákup těch valut, případně i deviz, a druhá je pro jejich prodej. No a tak to fungují vlastně všechny trhy, s tím, že ale existuje ještě jedno podstatné rozlišení. Některé fungují jenom takhle, ty jsou takzvaně quote driven, a potom ještě jsou takové, do nichž vy sami můžete vstupovat, právě v roli těch, dejme tomu, směnárníků. A ty jsou takzvaně trade driven. Jedná se třeba o právě burzy cenných papírů. No a tím se dostáváme tedy k těm arbitrážím, které dnes já provádím. Výjimečně lze tedy zarbitrážovat i to, že na 2 různých, můžeme říkat burzách, ale já radši říkám trading venues, protože dneska už se neobchoduje na burzách, ale i na různých dark poolech, liquidity poolech a multilateral trading facilities, už jako je to prostředí sice trošku fragmentované, ale zase lidé vymysleli proti tomu nástroje, jednak regulatorní a jednak technické, typu smart order routers, které zase konsolidují tady ty jednotlivé trhy. Kdy tedy skutečně ta cena může být na 2 trzích odlišná, a i když ty odlišnosti jsou většinou jako nepatrné, tak pokud člověk právě takzvaně dodá likviditu, zní složitě, ale je to v podstatě jednoduché, znamená to, že vy fungujete v roli toho směnárníka, tedy že vy nabídnete nějaké to aktivum k prodeji nebo odkupu na jednom trhu, na druhém trhu jste jako v tom proti obchodu, tak ty burzy, ne všechny, ale právě tady ty trading venues některé, konkrétně ty, které mají takzvaný maker-taker fee model, vám ještě zaplatí za to, že u nich zobchodujete ten obchod. A díky tomu já můžu vydělávat na té arbitráži, i když třeba ten rozdíl v ceně je nepatrný a ještě zaplatím $1 třeba Interactive Brokers, nebo u akcí tam to je ještě míň, výrazně, tam je to vlastně nějaká třetina, čtvrtina, tak je to právě vlastně způsob té úplně jako tradiční nebo klasické arbitráže. Zmínil si, Luďku, opční arbitráž. To je arbitráž, která vlastně využívá špatného nacenění opcí, a ona je použitelná i u jiných derivátů, třeba u warrantů. To jsem taky teďka využil na svém účtu v souvislosti konkrétně s firmou Trump Technology and Media Group TMTG, ticker DJT. Dříve byla taková situace třeba na firmě Nikola. Tam to potom je vlastně ještě propojeno i s arbitráží kapitálové struktury. No a taky to lze propojit třeba se statistickou arbitráží, to znamená, to jsou takové případy, kdy vlastně je to ještě trošku složitější, že tam už si člověk zhodnocuje nějaké vývoje možné, to znamená typicky třeba před vyhlášením výsledků zasedání centrální banky o rozhodnutí třeba o úrokových sazbách, tak může dojít k rozdílu mezi úrokovými sazbami implikovanými těmi opcemi, jejich cenami, prémiemi opčními, a tím, co třeba předpovídají jiné trhy. Typicky trh s dluhopisy. Že jo? Na dluhopisy máme dneska i futures, a jiné deriváty, které můžeme vlastně sledovat, můžeme z nich vypočítat i právě ty odhadované úrokové sazby. Vynikající je třeba CME FedWatch Tool, kdybyste chtěli se sami podívat. A právě tady občas dochází k určitým diskrepancím a ty je možné zarbitrážovat. A vlastně jednu takovou právě statistickou opční arbitráž aktuálně jsem začal obchodovat i právě v Quanticalu.
Je to velice čerstvá zpráva. A co se týče teda mých dalších strategií, tak jak už jsem tady zmínil ten svůj model, tak obchodují i na základě těch jeho predikcí, ne každodenně, je to spíš mi slouží jako takový poradní hlas při mém rozhodování, které je vlastně z části stále diskreční. Dokonce podstatnou část mého portfolia tvoří třeba akcie Alphabet, což je mateřská firma Google, že tam došlo k té organizaci před pár lety, kde zase vycházím z těch svých znalostí umělé inteligence a strojového učení, protože Google je velice daleko v machine learningu a dokonce je dle mého názoru nejdál v závodě o obecnou umělou inteligenci. Takže už jsem nakoupil zatím tedy jen 50 akcí, ale mám tam další nákupní objednávky právě Google i pro Quantical, kde ještě navíc člověk může využít i to je zase další druh arbitráže, kdy vlastně jde o to, že některé firmy mohou mít více tříd akcí a ceny těch jednotlivých tříd akcí by taky měly určitým způsobem korelovat. Víc prozrazovat nebudu, je to přeci jenom know-how, ale jde o to, že vlastně Google má tyhle ty krásné vlastnosti, že má jak tu možnost, ten potenciál arbitráže, tak i těch obrovských dlouhodobých zisků, jako dlouhodobá součást portfolia, protože ona ta obecná AI, my na to tady nemáme úplně časový prostor a nechci třeba méně zaujaté diváky nudit. Každopádně ten potenciál je obrovský v tom, že tady ta, anglicky se říká Artificial General Intelligence, má potenciál naučit se jakoukoliv činnost, kterou umí člověk, a následně se i zlepšovat. A to rychleji než my lidé, protože my lidé si nemůžeme zvětšit nebo zvýkonit mozky a stejně tak oni pracují na frekvenci 150 až 200 Hz, proto nás třeba v aritmetice překoná i kalkulačka za pár korun, taková ta úplně základní, kde třeba nejsou ani mocniny a odmocniny. Navíc tedy mohou vlastně tady ty thinking machines mít i jako v tom fyzickém světě lepší vlastnosti, třeba v laboratoři, když bychom propojili tu AGI s nějakými robotickými rameny a třeba pipetami, ostředívkami, urychlovači, kdo ví čím, sondami, tak ona bude ještě i v těch fyzických pohybech dokonce rychlejší než člověk, unese toho více, že jo, mnohem více. Tak dále. Takže jako v tomto ohledu já věřím, že pokud skutečně Alphabet tady tu AGI vyvine, tak to bude obrovský potenciál a samozřejmě to neustále monitorují a v okamžiku, kdy teda dojde k vytvoření General AI, tak jako výrazně navýším včas, co nejrychleji, ještě za ty pokud možno relativně nízké ceny, potom i ten objem držených, ano, jak ve svém portfoliu, tak v portfoliu právě Quanticalu. Dobře. Já tady mám ještě poznámku o tom, vlastně o tom, co se bavili, o tom strojovém učení, který vyvíjel vlastně v tom Eruditis, které používáš, jako ty říkáš, poradní hlas. No a co ještě je zajímavý, co bys ještě mohl uvést jako zajímavou obchodní strategii, nebo co se ti povedlo zobchodovat zajímavě? Tak lze využívat třeba i pohyby na trzích s komoditami nebo měnami, což vlastně je dodnes ještě i taková další část toho mého tradingu, to znamená,
rady firmám právě týkající se načasování a objemu nákupu cizích měn a komodit fyzických, například zemního plynu či elektřiny. Takže ty teďka, to jsme tady neuvedli v té první části, ty ještě spolupracuješ s firmami, kde se věnuješ takzvaným jakože hedgingu? Jde i o hedging a jde i o vyloženě, když ta firma třeba, dám příklad konkrétní, nyní vlastně jsme zažili nízké ceny zemního plynu. A ta firma by třeba sama od sebe by jí nenapadlo, nebo nikoho z těch jejich zaměstnanců, využít těch nízkých cen zemního plynu. Ale právě tím, že já ty trhy sleduji, tak můžu říct, ano, teď je v červnu, třeba začátkem června, po většinu července, nízká cena zemního plynu. Bylo by fajn si nakoupit klidně i jako bez hedgingu, vyloženě long kontrakty, protože když ta firma je stejně spotřebuje. Jsou takové firmy, které mají velké spotřeby zemního plynu, elektřiny, ropy třeba, to jsou typ, nebo ropných derivátů, jo, to jsou typicky dopravci, aerolinky a tak podobně. Tak tam vlastně ta ztráta účetní ani nevznikne. I kdyby ta cena potom ještě klesla, tak tam maximálně bude ztráta relativní, neboli potenciální, že mohli koupit ještě levněji. Nicméně, když třeba tady zmiňuji ten zemní plyn, tak tam došlo k opaku, tedy že vlastně na přelomu července a srpna byl ten spike způsobený dobytí ukrajinskými vojsky části ruského území a jejich postupem právě směrem i tedy k té předávací stanici zemního plynu a plynovým zásobníkům a tam samozřejmě to mělo vliv pozitivní na ceny toho zemního plynu, což je fajn, když člověk spekuluje, takže to můžu říct, že ano, i já ve svém vlastním portfoliu občas obchoduji se zemním plynem, konkrétně převážně prostřednictvím short put opcí, kdy tam je výhoda, že člověk může získat velice zajímavé prémie a přitom je vlastně částečně zahedžovaný proti těm nárůstům cen energií, které trápily většinu naší republiky po dobu uplynulých 3 let. Takže to je třeba i výhoda pro jaksi osobní portfolio, že se člověk takto může hedžovat proti inflaci. Dá se třeba i na trhu s ropou. Navíc tam jsou na těch futures options potom i velké prémie opční, to znamená, že člověk takhle může získat cash, což v případě Quanticalu není třeba, ale v případě mého portfolia ano, kdy vlastně výpisem tady těch futures options je možné vlastně získat za výhodných úroků právě hotovost, s tím, že teda tam v podstatě člověk neplatí ty úroky, ale má to v té snížené prémii. No a jde o to, že to vlastně teda je i strategie, kterou právě také budeme využívat v Quanticalu, takzvané box strategie, opční, box spready, kde je možnost vlastně si jak tedy půjčovat, anebo, což aktuálně je relevantnější, naopak, tu svou přebytečnou hotovost vlastně alokovat na ten trh za výhodnějších podmínek, než jaké nabízí třeba Interactive Brokers a mnohdy i trh s dluhopisy. Protože ten právě je dominován těmi market makery a není tam úplně bez nákladů mít vyplněnou tu objednávku. Tedy člověk obvykle musí překročit ten spread, nebo aspoň jeho většinu. Takže
tady potom vlastně, abych teda nějak uzavřel to téma těch komodit, tak vlastně i nějaké uvědomění si toho, že je třeba dobré zase během těch spikeů počkat a nepanikařit a nenakupovat, protože ještě jako nejsou ty dodávky nijak fyzicky narušené, jo, teď už nám to zase klesá. Takže toto je vlastně další složka toho mého tradingu. Jasně. Mhm. Super. Když jsme se bavili, tak já jsem si všiml, že hodně pozoruješ jakože makrodata, jo, to je tvoje jakože hobby, dejme tomu, skoro bych řekl, a s tím souvisí i jakože máš poměrně detailní znalost market infrastructure, toho jak vlastně a microstructure. Hlavně market microstructure. Hlavně microstructure. Vlastně je to o tom, jak trhy fungují, kdo tvoří trh, je to poměrně znalost, o které já zase, nebo je to věc, o které já zase úplně moc toho nevím. A hodně to pomáhá vlastně s nějakou dobrou exekucí těch zadávání, když zadáváš objednávku, tak zkrátka je spoustu order types, který ty využíváš, který já třeba ani úplně standardně neznám a tak dál, takže pomáhá ti tady ta znalost nějakým způsobem dobře exekuovat? Rozhodně. A obzvlášť, jak narůstá ten objem obchodu. Protože já když jsem začínal, tak tam v podstatě nebylo co řešit, tam jako u plus 500 člověk dostal bid ask, stejně si nic lepšího nemohl vymýšlet, protože tam prostě nikdy nebyl fill ani za midpoint, teda teďka vysvětlím tu terminologii, fill to je vyplnění objednávky, ať už nákupní či prodejní, midpoint to je, česky bychom mohli asi říkat střed, nebo středová, střední cena. Je to vlastně průměr získaný sečtením bid a ask ceny a jejich vydělením 2. Případně teda potom, když to jsou nějaké opční kombinace, tak samozřejmě větším počtem kontraktů a tady ta midpoint price, to je třeba něco, co zlepšuje, jak jsi říkal, tu trade execution, nebo česky provedení té objednávky, protože pokud člověk do toho trhu jde s tím, že není ochoten to koupit za cokoliv, což obvykle vyústí v nákup za ask cenu a prodej za bid, tedy to, co jsme si říkali, jak u toho směnárníka třeba, ale tu limitní cenu si stanoví například na ten midpoint, tak vlastně neplatí celý spread. Platí jenom polovinu spreadu. A dá se jít ještě dál. To jsou právě ty jednotlivé už jako potom druhy těch příkazů. Takže lze si třeba vybrat limitní příkaz, který je takzvaně post only. To znamená, že on pouze dodává likviditu na ty trhy, což znamená, že ten, kdo ho vlastně zadá, tak není takzvaně marketable, to znamená, udržuje si odstup od těch protistran, které mnohdy mají takzvaný toxic order flow. To jsou typicky ti vysokofrekvenční tradeři, kteří tuší, že ten trh se pohne. Kteří jdou po retailu hlavně teda. Hlavně po retailu, ano. A nemilosrdně ho tam kosí, jako no. Tak, jo. Retailoví tradeři v tomto jako mají tu nevýhodu, že ještě vlastně jako většina z nich obchoduje právě u těch market making brokerů, což třeba legendární Robinhood byl jako oslavován většinou
jeho klientů za to, že teda to je jako opravdu ten bič na ty nenažrané brokery ostatní. Že to je low cost trader, ale... Že to je low cost, nebo oni dokonce se chlubili, že to je zero cost, ale jak právě říkají ekonomové, there's no free lunch. Takže ani v tomto případě nebyl žádný oběd zdarma. Tam jde o to, že právě tady ti HFT a hlavně UHFT, Ultra High Frequency Traders a market makeri platí za order flow tady těch neinformovaných retailových traderů, kteří obvykle vůbec neřeší, co se stane během následující sekundy na tož kratších časových okamžiků a ani třeba si neuvědomují, že vlastně nemusí třeba platit ten spread, protože jsou na to zvyklí. Vím to jako z vlastní zkušeností, že většina populace třeba ani jako moc neřeší spready u konverze cizích měn třeba. Jo. A když už, tak jedně u těch valut, ale pokud třeba konvertují devizy, tak jako většina populace stále nemá žádnou apku typu Revolut, Wise, prostě mají jenom svou kreditní kartu z banky a prostě ji přiloží v té cizině a nechají si to skonvertovat jakýmkoliv kurzem, jaký jim banka nabídne. Takže jako pro ty HFT a market maker je to zlatý důl. Samozřejmě pro nás s naším kapitálem, který ještě se snažíme rozrůstat, to už nelze takto dělat, tam pochopitelně je každý cent důležitý, protože i ten cent na jednom lotu, což je 100 jednotek akcí, anebo vlastně jedna obce, obce se standardně obchodují po lotech, tak 1 cent je $1 krát 100. No a ty spready navíc teda u těch obcí bývají ještě výrazně širší. Krom toho, to už jsem tady taky naťuknul, existují trading venues, které platí za dodávání likvidity, takže je možné dokonce si vlastně takhle offsetnout i náklady na poplatek brokerovi a regulátorům, typicky FINRA, SEC, Securities Exchange Commission, případně u těch futures a futures options je to CFTC, kdy ještě teda v některých zemích je dokonce zavedena daň z finančních transakcí, ale tam naštěstí neobchodujeme a ani to nemáme zatím v plánu, jo? Je třeba Itálie. K tomu offsettingu dochází právě tím, že ta trading venue vlastně zaplatí člověku na každém kontraktu klidně i 60 centů. Takže zejména právě u těch větších objemů, jaké máme u Quanticalu, my můžeme využít toho zobchodování několika kontraktů najednou a takzvaně routovat ten příkaz na takovou trading venue, která má nejvyšší ty rebates. Jo, ono je konkrétně přímo nastavení Smart Maximize Rebate, kdy ten Smart Order Router tohle bere v potaz a opravdu jde po tady těch trading venues s těmi nejvyššími rebates. Pak tam jsou Prefer Rebate, neutrální a naopak Prefer Fill a Maximize Fill, takže jako máme třeba nastavený i stop loss, kde naopak máme ten maximize fill, že jo, tu pravděpodobnost toho vyplnění, což potom se řeší přes sledování vlastně objemů nabídek na jednotlivých trading venues a taky statistikou, kdy na každé z trading venues jsou jiné objemy obchodů a hodně velké jsou třeba na EdgeX, pokud jde o akciové opce a pokud jde o indexové opce, tak zase na CBOE. Takže jako s přihlednutím k tomuhle spíš ten příkaz bude routován tam, než třeba na IBUS opt, což je vlastně navíc ještě trading venue, kde člověk nemůže ani překročit spread. To je pouze pro passive orders, takže tam vlastně to je právě ta pasivní likvidita takzvaná. Jo. S tím, že samozřejmě ještě existují jako další
další možností, třeba vyhnout se těm dark poolům a tím pádem i tady těm vysokofrekvenčním tradeům, které mají význam v případě nějakých opravdu hodně velkých nákupů, které člověk tiše akumuluje po dobu určitého času a které jsou vlastně takzvaně pegged, to znamená, ta cena je tam relativní, není absolutní, protože u absolutní ceny tam samozřejmě vám jde o to, abyste ji dostali a dostali ji co nejdříve a je vám jedno, jaká ta protistrana je a jaké má úmysly, ale a samozřejmě ještě plus jako za to dostat co nejvyšší tu rebate, pochopitelně. Ale pokud tedy akumulujete postupně a snažíte se mít co nejnižší průměrnou cenu, tak je právě dobré se vyhnout té toxické likviditě, protože tam potom dostanete fill sice rychleji, ale za horší cenu, protože tady ti high frequency traders třeba předběhnou jiné, takže vy sice dostanete fill, třeba i s nějakou tu rebate, ale vlastně v následující třeba té mikrosekundě nebo v krátkém časovém okamžiku už prostě bude ta cena o tyk výše, když nakupujete a níže, níže, když nakupujete a výše, když prodáváte. Takže ve váš neprospěch. Jasně, tohle už je, myslím si, že je taková trošku jako vyšší dívčí, tady to téma. Jenom poslední otázku, protože už se nám čas tady pomalu nachyluje. Zeptám se ještě, jak to teďka vidíš s nějakým tvým makrovýhledem. Jestli máš nějaký názor, nebo nemáš nějaký názor? Tak mám dost jasný názor na zářijové zasedání americké centrální banky. Tam jsem přesvědčen o tom, že mimo jiné i díky chairmanovi Fedu, Jerome Powellovi, sníží tu jejich úrokovou sazbu, nebo přesněji řečeno Federal Reserve System má vlastně target range, že oni nakupují či prodávají dluhopisy tak, aby udržovali ty úrokové sazby krátkodobé, čili vlastně i pokladniční poukázky v určitém tom rozsahu. Aktuálně tedy 5 až 5,5%, takže tam jako to vidím na přiblížení se k těm 5%, tím spíš, že Powell je spíše holubičí povahy, jak se říká, možná na vysvětlenou, u centrálních bankéřů se dělí ty jejich názory na monetární politiku do dvou základních táborů, jak říkáš, Luďku, jestřáby a právě ty holubice, s tím, že jako v dnešní době velká část z nich už je tak jako spíš někde mezi. Ten opak, tedy ten jestřáb, to je někdo, kdo má takový rašínovský pohled na monetární politiku, to znamená mít nízkou inflaci, vyrovnaný rozpočet, tedy jako nepřehánět to z nákupy státních dluhopisů, nedej bože nějaká monetizace státního dluhu už vůbec nepřichází v úvahu a pokud možno tedy ani žádné kvantitativní uvolňování či nulové úrokové sazby. Naproti tomu stojí ty holubice, které teda slovy Mária Draghiho, který taky se řadil do tohoto tábora, to byl zase bývalý chairman Evropské centrální banky, nebo v Česku jim říkáme guvernéři. Tady zase bychom tam mohli zařadit Miloslava Singera, který vlastně spustil měnové intervence, což také u těch jestřábů jsem ještě zapomněl dodat, že vlastně i vůči měnovým intervencím v neprospěch domácí měny se dívají skepticky, to znamená prosazují raději pevnou měnu, říkám, no, jak Alois Rašín kdysi. Tak naopak tedy ty holubice jsou zastánci spíše uvolněné monetární politiky, tedy v případě nízké inflace klidně snížit úrokové sazby na nulu rychle,
i za cenu možné vysoké inflace, k tomu teď konec konců dochází v posledních 3 letech. Nebát se ani případných měnových intervencí a pokud ani to nestačí, tak kvantitativní uvolňování, které vlastně, jak jsem zmínil, teda Mária Draghiho a Evropskou centrální banku jsme tady měli v době finanční a následně jí vyvolané řecké krize, no dluhové krize eurozóny. Poté v době covidu, tam vlastně Jerome Powell ohlásil unlimited quantitative easing, neomezené kvantitativní uvolňování, zase jsme u toho slovíčka kvantitativní. A pak teda otočil v návaznosti na tu inflaci, ale jako pořád ta jeho povaha jako zůstává. A navíc teda jsme viděli výrazný propad na těch trzích, který samozřejmě zasahuje všechny, celou ekonomiku, nejen nás tradery. Takže i z tohoto důvodu bude snaha jako spíš vyjít těm trhům vstříc v jejich očekávání. Otázka je, jak to bude na konci roku. Tam věřím, že budeme 3/4% dole, může to být i více. No a co se týče teda těch ostatních rizik, tak už jsem tady jedno naťuknul, to jsou ty volatility spiky, které vlastně rozhodily i spoustu strategií. A jednak tedy, jak jsme se bavili o těch market shifts, tak vlastně toto je právě třeba jeden z takových těch momentů, kdy některé ty trading strategie, které dříve fungovaly, už nebudou fungovat, takže se trošku změní chování těch účastníků trhu. Zároveň očekávám vyšší náklady na hedging volatility. Ono už jako i dnes je to vidět, že přestože se jako blížíme těm rekordním úrovním na indexech, tak stále, když vezmu třeba S&P 500, jsme jenom desítky bodů od all-time high, tak pořád VIX se nám tetelí někde kolem 15 volatility index, počítaný právě na základě opcí 30-denních na SPX, tedy index kopírující hodnotu právě těch 500 nejhodnotnějších amerických společností, vážený podle jejich tržní kapitalizace. A i ty opční prémie, které samozřejmě jsou právě provázané, protože jednou ze složek těch opčních prémií, které tvoří tu jejich cenu, je právě implikovaná volatilita, tak i tam vidíme vlastně nárůst. A zajímavé je, že zrovna právě pro dnešek v návaznosti na employment data trhy, přestože vlastně se až tak nebáli toho vyhlášení, protože před ním stále jako mírně rostly, tak protože mají na paměti ta rizika, tak jsme viděli jako znatelně vyšší ty prémie právě pro dnešní opce, což standardně se takto vysoké jako vyskytují třeba jenom na nějakých významných makrodatech, jako je třeba CPI, tedy Consumer Price Index, Producer Price Index, PPI, PCE, což je oblíbené inflation measure právě americké centrální banky, anebo teda to její rozhodnutí o těch úrokových sazbách. Jo. Tady tyhle nejvýznamnější makroekonomické události. Takže to je takový můj výhled, že volatilita bude nejspíše vyšší a dokonce i kdyby nebyla, tak zcela jistě minimálně nějakou dobu, než se ty trhy uklidní, tak bude ta implikovaná, ta očekávaná volatilita vyšší. A tedy i ty opční prémie, což samozřejmě zavdává možnost. Se dá využít samozřejmě. Tak, jak ke zisku, jasně. Tak ale i ke ztrátě, no, když to člověk neumí. Takže je to teďka jako náročnější, řekněme. Je to ještě trading díky očekávaným volbám samozřejmě. Tak. A ještě tady možná očekávaný konflikt tady. Ano, na Blízkém východě. To vlastně ty trhy také tak znervoznilo spolu s zvýšením úrokových sazeb ze strany Japonské centrální banky toho 5. srpna, kdy tady ti carry tradeři už se v podstatě
nějak tak s tím srovnali a zahedžovali a nejspíš mají nyní větší část už těch peněz vypůjčených přímo v amerických dolarech, případně v eurech, zkrátka v té nativní měně. Ale co se týče toho druhého významného faktoru, pak ten třetí teda byly ty unemployment data, ale tak to už jako jsme nechali za sebou, tak je riziko úderu Iránu na Izrael a s tím, že samozřejmě těch stran konfliktu je tam více, jo, Hizballah, Hamas, takže tam jsou navzájem teda spojenci, pak tam máme samozřejmě Izrael podporovaný Západem, zejména Spojenými státy, které tam už tehdy poslali právě letadlové lodě, což byla taková jakási pro spoustu traderů a investorů jako varovná událost, která některé přesvědčila o tom, že jako hrozící konflikt je nevyhnutelný a spustí se během několika hodin, nejpozději dnů. Zatím se tak tomu nestalo, přestože teda už máme 2,5 týdne, uplynulo od té chvíle. Ale samozřejmě pořád je to ještě jakési riziko, které je na horizontu. Takže určitě, a stejně tak teda riziko je, že by právě Fed nemusel snížit úrokové sazby. Takže rozhodně je dobré být po dobu následujících týdnů ostražitý. Samozřejmě pokud inflační data, která naopak působí dobře, zejména ze Spojených států, a ta inflace už se i tam vrací ke 2%, budou i nadále tak pozitivní, tak nejspíše teda i Fed skutečně sníží alespoň toho 4% bodu právě ty své úrokové sazby. No a pokud tedy se podaří nějak urovnat, že dochází teďka k jednáním i s Hamásem, ještě za zprostředkování Antonyho Blinkena, vlastně tady ty amerického ministra zahraničí, tady ty rozepře na tom Blízkém východě, tak se můžeme těšit na pozitivní zbytek roku. Doufejme. Dobře. Samozřejmě může přijít nějaká Black Swan event. Jasná věc. Tam může přijít vždycky. Dobře, Martin, děkuji ti za zajímavý rozhovor, inspirativní, a snad se uvidíme v podcastu někdy příště zase. Tak jo, ahoj. Ano, říkali jsme si, že bychom mohli tyhle podcasty s rozborem převážně makroekonomických dat a případně nějakými dalšími zajímavostmi, které jsem teďka už naťuknul, točit nějak pravidelně, takže je možné, že se zase takhle uvidíme třeba na konci toho letošního roku nebo v roce příštím. Dobře, tak jo, děkuju. Měj se zatím. Ahoj. Ahoj.